Ahoj, já jsem Petr Peršman a je to další díl Kafe Mainu. Dneska tady budeme mít Pavla Koeniga a Davida Vondřicha. Honzo, STRV nenatáčíme naposledy, tady to se mi líbí. Ahoj, já jsem Honza Notnice v G-Forest a dneska si budeme povídat o hračkách pro dospělí, respektive jak si dospělí a děti dokážou hrát se stejnýma hračkami. Takže o vzdělání dětí v Čechách. Máme tady další díl Kafe Mainku. Máme dva hosty, Pavla Koeniga a Davida Vondřicha. A dnešním tématem bude učení, programování dětí nebo hraní si s roboty. Tak a ty nám řekni, proč jste tady oba? Dobře, tak já vám řeknu, proč jsem tady já, i když bych to vlastně správně být neměl. Správně by tady měla být Věra Ondřichová, což je shodou okolností moje žena, která se stala, to je čistě náhoda, a ona se stala ambasadorkou projektu Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Ten projekt se jmenuje PRIM, je to zkratka, znamená to podpora rozvíjení informatického myšlení, a je to projekt, který má takovou vizi, že výuka informatiky na našich současných českých školách vlastně není v úplně ideálním stavu a že by stálo za toho zlepšit to informatické vyučování. A má takovou představu, je zaměřený jako, jednak je zaměřený dovnitř do toho školství, takže má představu, že vznikne nějaký systém, který bude podporovat vzdělávání učitelů informatiky, to je jakoby primární zaměření toho projektu, že vzniknou nějaký metodický materiály pro ty učitele, ty informatiky, vzniknou zároveň nějaký učebnice, a to v poměrně velkém rozsahu od mateřské školy až po střední školy, že zároveň proběhnou nějaký pilotní běhy nějakých kurzů pro ty učitele, aby se na nich mohlo vyzkoušet to, že pak ty kurzy bude dělat někdo jiný, jako existuje nějaký Národní ústav pro vzdělávání a ministerstvo školství má nějaký podpůrný programy, který směřuje dovnitř do toho školství, aby vzdělávalo svoje vlastní lidi. Takže cílem toho projektu je vyvinout vlastně něco jako framework, v kterém by se tohleto všecko odehrávalo, vzniknou nějaký učebnice, vzniknou nějaký metodický materiály. A celý je to zaměřený na ty učitele, protože jako spousta třeba rodičů není spokojená s výukou informatiky na své škole. A třeba tady. A teď já si myslím, že je důležitý říct, že ty učitelé za to jako na mnoze nemůžou, nebo naopak, že dokonce jako oni někde učí informatiku výborným způsobem navzdory tomu systému nebo navzdory třeba té škole nebo tomu konkrétnímu řediteli, se snaží tam něco dělat a pro ty děti vlastně z ničeho vydupou něco. Ale z druhé strany jako je vidět, že to všude není ideální, a tak je prostě nějaká institucionální snaha těmhle těm šikovným, chytrým lidem, kteří něco dělají, tak jim nějakým způsobem pomoct. A to pomáhá tvoje žena. Moje žena v tom projektu figuruje v trošku jiný roli, jak tomu se ještě chci dostat, ale to hlavní, co chci říct, je, že na spoustě škol dneska výuka informatiky probíhá tím způsobem, že se děti učí, jak se kliká v nějakým kancelářském balíku, nějakým konkrétním softwaru, jak se v něm něco udělá. Já jsem se naučil v Excelu ve škole, ty triky používám do dneška. Já spoustu věcí jsem se taky naučil ve škole, ale jako po letech, kdy jsem se živil jako vývojář, programátor, tak zároveň vím, že tohle to není to, co bychom ty děti chtěli učit. Jo. To, co bychom je vlastně chtěli učit, je, jak ten svět funguje pod tou kapotou. A ne, že tam je nějaký uživatelský rozhraní a když se klikne sem, tak se stane něco, ale že tam je zatím nějaký logický systém, o kterém někdo přemýšlel, nějak ho postavil, vyladil, udělal, a ten systém nějak funguje, a když se do toho člověk jenom trošku jako rozhrne tu oponu nebo podívá malinko hloubš, tak se do toho může podívat dovnitř. A ta druhá část toho projektu je popularizace té první části. To znamená, až ty materiály a učebnice a takové věci vzniknou, tak jako se to bude nějak někde ventilovat veřejně, že tady je nějaký nový jako systém nebo nějaká nová metodika, kterou to podpoří. No a v nemalé části ta popularizace má být zaměřená právě na vás, jako rodiče, i na mě, jako na rodiče. Protože s tím asi Pavel se taky setkal, a vy možná taky, jako spousta reakce spousty lidí, spousty reakcí je, že proč mají ty děti zase sedět u toho počítače, nebo proč si mají hrát s tím tabletem, nebo zase mají koukat na nějaký
videa někde na YouTube nebo na nějakým jiným serveru, ať jdou radši běhat, nebo ať jdou radši do lesa, nebo ať něco radši dělají venku. A vlastně my, spousta. Spousta. A my tady mezi sebou si jako nemusíme vysvětlovat, že ty děti by se měly učit počítače, protože to je budoucnost, protože ty technologie se vyvíjejí. A tak, jak o tom mluvil Pavel v tom minulém dílu, že spousta těch technologií k nám přichází ze světa a my vlastně jsme jenom potom v pozici těch uživatelů, těch koncových jako zákazníků nebo těch článků toho stromu. A my bychom jako přirozeně chtěli ty děti směřovat do toho, že budou taky součástí toho systému na té tvořivé straně. Tak to je jako jedna věc, že to bude dobrý živobytí i za 10, za 15 let. Ale nechceme tím tady říct, že by ty děti neměly běhat venku. Ne, to vůbec ne. Nejlepší 12 hodin u počítače, jako to máme my. Hlavně jako stojí za to těm rodičům jako přinést i tu zprávu, že ta výuka toho programování je ve skutečnosti často jenom jako podpora nějakého logického a algoritmického myšlení. Že reálně to, co se v tom Scratchi dělá, nebo v některých těch dalších hrách webových nebo nějakých systémech na výuku vzdělávání. Takže to je v podstatě jenom jakoby rozvíjení logického myšlení. A že to je věc, která se těm dětem bude se sakramensky hodit, i když se nebudou živit programováním, ale budou dělat cokoliv, u čeho budou používat tu hlavu. Takže to je ta druhá část. A tam je nějaká představa, že vznikne nějaký web, který bude popularizovat ty výstupy z té první části toho projektu a zároveň se mají natočit nějaké televizní pořady, má vzniknout nějaký seriál, který by ideálně měl být propojený s nějakou mobilní a webovou hrou. Celý, to bude hodně drahý. Celý to, no, on je ten projekt docela ambiciózní a jako představa je, že na tohle to všechno skutečně budou nějaký prostředky a že prostě výstupem bude něco, co bude nějak jako fungovat na webu, v nějaký televizi nebo prostě v nějakých výukových pořadech, které pak asi taky budou někde na YouTube nebo na webu. A jedna součást toho webu by měla být v podstatě to, o čem mluvil Pavel v tom předchozím dílu o tom Enviasu, že jsou takové ostrůvky lidí kolem těch aktivních lidí, jako je Pavel, že jsou všude možně po republice a ty lidi mají různé zkušenosti a některý jsou lokální a některý jsou naopak globální, že vlastně všichni ty lidi jako si musí projít tím stejným kolečkem, tím odporem těch rodičů a tím přesvědčováním, že to má smysl. A všichni hledají na webu to samé, že všichni hledají, co se dá použít, na čem těm dětem ukazovat tohleto. Takže by měl vzniknout nějaký jako rozcestník, kde jednak budou shrnutý ty věci, které už jsou, které jsou použitelné, a druhá, to bude fungovat jako propojovátko mezi těma jednotlivýma skupinama těchto lidí, těch dobrovolníků i těch, kteří to dělají tak nějak jako, takže to mají rozmyšlený jako Pavel s Enviasem. Ty jsi nezastavitelný, už jdem k tomu. Tak, hele, mám děti, čím mám začít? Kolik jim je? Možná kdy taky. A kdy? Tak dva, čtyři, osm. Dva je málo. Dva je málo. Čtyři taky je ještě jedině jako na nějaký opravdu jako jednoduchý matlání na iPadu nebo na telefonu. To už matlají. Jednoduchá hra. Já si myslím, že tady není ani otázka toho, kdy a čím. Já si myslím, že už oni začali, ty děti. Ty už začali. Ty jsou v tom procesu tady toho používání. Jsou. A z mého pohledu, tam to byla ta zkušenost, o které jsem mluvil posledně, tam ten Minecraft. Já jsem z toho byl jako rodič frustrovaný, že to moje dítě furt sedí u toho Minecraftu, že to je taková vyhozená ztráta času, a když nesedí u Minecraftu, protože jsem mu to zakázal, tak čumí na YouTube na videa. A ono mu to krásně do sebe zapasovalo. Když nemohl hrát Minecraftu, tak se učil na YouTube, co dělat novýho, a najednou se to učí a učil se to sám. Takže možná spíš jako víc jenom komunikovat s těma dětma i doma a motivovat je a ptát se jich, co tam teda dělají, a posouvat je, dávat jim tu výzvu dál, aby. Takže cokoliv použít. Třeba modely do toho Minecraftu jsou dobrý, aby to pomohlo. Protože my jsme, jako on hrál Minecraft, ale stavěl, pak jsme hráli chvíli spolu, a jenom jsme stavili jako ty díry prostě, jako případně nějaký kopce, hory, hrady. Taky dobrý, ne? No, ale tak jako to bylo na začátek dobrý, ale tak co dál? Ty jsi říkal nějaký to programování, jak se to jmenuje ten modul do Minecraftu? To je úplně ten čistý Minecraft, tam se opravdu s Redstonem se začal dělat. Ale to musí být asi na počítači, to nejde ten tabletový. Tabletový už se taky posunuli, Microsoft tam dělá hodně velký posuny a přines vlastně chce natlačit i do škol Minecraft, že jo? Což mi na jednu stranu přijde až takový jako moc, protože oni tam chtějí i vzdělávat
přírodou, pis a jakýkoliv, jako, co jsou vlastně vědy. Mně třeba ten Minecraft přijde jako dobrý, že, oni tam, jako, že to je třeba pro umělou inteligenci pro výuku, protože ten svět je jednodušší a ta umělá inteligence tam má pak jednodušší situaci. To mi přijde jako dobrý, jako člověk si divil, proč trvali za Minecraft tolik peněz. A... Mě tam, to je pravda, ono to je ten virtuální světa, virtuální okay, realita. Mně přišla ještě úžasná věc, teda to musíme natočit nějaký video a poslat vám to někam taky. Kde dokážeme Minecraft spojit, ten virtuální svět toho Minecraftu, s fyzickým světem LittleBits, kde tam je CloudBit takový speciální a to tím dětem úplně... Oni jdou jako a tam mačou tlačítko a ono se rozsvítí žárovka. Přesně tak, tady zmáčknou tlačítko v Minecraftu, tady něco zahouká. Nebo tady to je nová inteligentní domácnost, prostě místo, aby si šel k vypínači, tak v Minecraftu půjdeš k vypínači a rozsvítíš si. Klidně, v podstatě v Minecraftu zavoláš mámu, mám hlad, přines mi jídlo. Jako. Takže to je programování robotů. Programování robotů nebo čehokoliv. Ale virtuální. Virtuální. A k programování robotů bychom se taky měli dostat ještě. Ale tak jsem ti chtěl ještě říct, že pro to dvouletý dítě, vlastně naše čtyřletá už docela dobře rok, na iPadu paří několik her, které jsou takový jako holčičkovský hry, ve kterých se nic nenaučí. Tam je nějaký, že v oblíkání kočiček a dává je spát a takové věci. Ale tato hra je nějak jako rytmizovaná tím, že ona musí přestat si hrát s tou kočičkou a musí splnit nějaký logický úkol, aby jí to pustilo dál, jakoby do dalšího levelu. Jo? Tam nejsou prostě klasický levely, když se o kočičku dobře staráš, tak ona ti vyroste, ale ta kočička je furt stejná, ale prostě musíš jakoby... Je to nějak jakoby narytmizovaný jak těma mocněma. Hele, jak se tohle to jmenuje, přesně nevím. To, a to můžeme doplnit, ale viděl jsem, že jich je strašně moc těchhle. Pravda je, že potvrzuju, že jakmile jsou tam nějaký achievementy, tak ty děti to daleko víc motivuje. Jo? Že, vím, že byla jedna i vedená, myslím, to od pošty, nebo snad dokonce, jako by bylo to něco jako příprava do školy, jo? Tak je to najdu a odlinkujem to. A tam bylo vždycky jako na konci to chválilo, jako že to i mluvilo na to děcko, že výborně, jo? Za drobnost tím tleskalo. Hmm. A oni tím fakt jako prošli a strašného času s tím strávili, jo. Což třeba u toho Scratche mě někdy připadne, že to není až takový, že s tím jsem taky procházel s dětskama a jako za chvíli to přestalo jako bavit. Tam jsem viděl, že musím jako trošku tlačit a spíš jim to jakoby chystat, aby to u toho vydrželo. Přesně to, co jsem měl tu zkušenost, taky jsem kupoval drahý věci a instaloval jsem spoustu aplikací a hrnul jsem to přesně Scratche, nebo tam jsou úžasný robotický challenge, jak spojit třeba od Lego Mindstorms, tak se dá stáhnout jenom aplikace, že se nemusí kupovat velký robot. A taky jsem měl pocit, že to tam musím tlačit víc a přitom mi ujíždějí do toho Minecraftu. Takže tam přesně tu ten zkoma jsem s naším malým jsem diskutoval, co ti na tom tak láká, nebo teďka hraje zase nějaký jiný hry, nějaký Clash of Clans nebo něco, kde nějaká logika přece jenom taky je. Oni tam, že jo, ono, ty hry jsou ve finále komplexní hodně, takže mě u toho nakonec baví to, že tam se učí nějakou věc, učí se tam logicky přemýšlet a ví, kde jaký karty aplikovat. A ono je na tom ale nejvíc láká, že tam jsou prvky hazardu ve svým podstatě. Že on tam do toho investuje, může o něco přijít. Takže výuka malých gamblerů. Výuka malých, ale ono to tak je, že jo. Tak a teď na těch strategiích líbí, přijde dobrý to, že tam se vlastně učí ekonomiku, finance, investování. Přesně. A tam mi přijde jako super, že vlastně člověk si to ošahal a když potom to jde zkusit jako ve skutečnosti, tak to funguje úplně stejně. Aha. Samozřejmě to není tak rychlý. A to jsou co za aplikace ještě jaký? Tak tam. Těch her je spoustu, jo. Že jo, jako, co to bylo, Warcraft, jako, nebo různý takový ty, jak se staví železnice a ty města, jak se to jmenovalo. Jo, jaký ty Sims jako tam to mi přišlo dobrý. Ale ty jste teda... Teď je nějaká nová hra od nějakého Čecha, ty Mašinky.cz? Jo, Mašinka. Mašinky. No a teď jste to krásně zamluvili, no. Mě spíš jako překvapuje, že nevím teda, jestli je to jenom jako u mýho syna, že já nemám jako takových dětí, abych mohl jako porovnávat, ale jsem schopný jako nasát do hlavy neuvěřitelné množství jako pravidel, co s tím jako souvisí. Ano, třeba paradoxně někdy si říkám, že on třeba ještě neví, neumí na sobě aplikovat příčinnou souvislost, jako typicky, když dostaneš poznámku, tak můžeš čekat, že prostě bude nějaký jako zátrh nebo něco dokovat, co to nezlepší. Ale v těch hrách naprosto jasně ví, co se s čím kombinuje a jak to prostě poskládat, aby dosáhl svýho. To mě teda úplně nedává smysl, jak je to možný, ale jako naučí se toho jako neuvěřitelně. Tak pak tam možná chybí jenom ta aplikace a to propojení s tím reálným životem a vysvětlovat to. Proto si myslím, že jsou tam i důležitý ten pedagog, ten mentor, který tuhle ty věci, které lákají a táhnou, dokáže posouvat
o kus dál, abys to dětem spojil a vysvětlil. Mm-hmm. Není to jednoduchý je otrhnout samozřejmě, že jo, když se tam zrovna někde mydlí, tak aby zvedli hlavu a vysvětlit jim, proč zrovna to se takhle stalo, a nebo je posunout o krok dál, jak můžou něco udělat jednodušeji. Ale je tam to, je to, co bychom my v tom NVIAS s těma mentorama chtěli dělat, aby jsme ty děti posouvali zase, když jsou ve skupině, tak i ta motivace funguje zase daleko líp. Máš nějaký tipy pro ty mentory, jako co dělat, když jako vedeš kroužek a oni si tam začnou hrát, nebo vidíš, že ten posun nebo že to nikam jako nevede, aby se zase dal nějaký jako nový impuls. Tam spíš o tom, co konkrétně probírat. Je to jakoby fakt jako na tom jednom člověku, nebo máte i nějaký jako best practices, který... Best practices, mě se líbilo na tom Microsoftu for Education, Minecraft for Education, že tam má učitel možnost zastavit tu hru. Já si říkám, to by se mi občas hodilo. Takže tady to nejsem schopen, jak každý to hraje individuálně na tom a jsou tam různě propojený. Tak nejsem žádný učitel, jako když tam opravdu někdo, tak ať nechce poslouchat, tak ať neposlouchá, třeba dělá zrovna něco důležitějšího, co ho posune dál, jo. Takže to je všechno relativní. Ničí, spíš jenom opakuju, když tak, jo. Davide, zrovna dneska, víš, Davide, on zase hrál, tak, Davide, určitě, že jo, no. Takže potom nakonec jako... Tak když mě kolegové něco chtějí říct, tak musí vždycky počkat na oční kontakt, věc, Petře, nemám kontakt. Úplně, přesně, no. Ale zpátka k tomu, ale vy jste řekli už Little Bits, co to je Little Bits, kolik to stojí, jak se to pořídit? Ještě jsem chtěl říct, vzpomněl jsem si pro toho nejmenšího, pro ty dvouleťáky. Existuje firma, která se jmenuje Lipa, myslím Lipa Software nebo tak nějak. Ta má těch her strašně moc a to jsou takové jako opravdu hry, ale ty děti se v nich něco učí. Třeba aditivní skládání barev, nebo že to není jako programování, ale je to takovej spíš výukový software. A některý z nich jsou zaměřený i na logický myšlení, že tam jezdí prostě nějaký vláček a ty ho máš poslat někam, je to v podstatě jako hát nebo něco takového. A ty musíš z těch výhybek mu postavit cestu, aby si ho dostal tam, kam potřebuješ. Takových je spoustu. No tak posuneme se dál, tak čtyřletej, čím ho učit? Little Bits. Little Bits. Já mě takový někdo doporučoval hru Lightbot. Na mobil to mám. A tam je to jako robot Karel, zdá se zadarmo. A tam normálně mu člověk může říkat doleva, doprava, dopředu, může mu člověk říkat vyskoč. A pak tam jako úkolem je rozsvítit žárovky. Já napíšu ten program a pustím to a on to jako dělá. A může tam dělat procedury, může dělat jako rekurzivní cykly. A co mě překvapilo teda pak pro toho syna, bylo jako rekurzivní cyklus naprosto přirozený. Prostě no to zavolám a koukal, jak to tam chodí jako. A to on hrál a to mi docela líbilo. Jako. A byl třeba nadšený, když ten program napsal nějak a pak ho jako napsal, že to řeknu, míň efektivní, ale prostě jinak. A furt to fungovalo, dělal to samý, jako, tak to bylo nadšené. Teď se zajímavý, ty položíš jasnou otázku a ještě chce začít odpovídat. Protože mi neodpovídá, já tady musím furt tlačit tomu a se vždycky rozpovím o tom, jak mění svět. O čem jsou prosím vás ty Little Bits? O čem jsou Little Bits? Z mýho pohledu mě na tom Little Bits vadí jediná věc a to, že jsme to nepřišli s tím my tady, jako buď teda já osobně. To mě taky vždycky drtí. A nebo dejme tomu někdo tady z Čech, protože mě to přijde úžasná věc, která, samozřejmě to byl dlouhý běh tam a já jsem to objevil před půl rokem a oni už jsou někde na trhu dva roky, a nebo možná tři teďka už. Každopádně jsou to jednoduchý elektronický byty, které se magneticky dají spojovat a dá se tvořit z toho podle barvy, jsou tam vstupy, výstupy, dá se z toho poskládat jako cokoliv prakticky, senzory jsou tam různý a světýlka, hybátka, troubítka. Dokonce k tomu dělají programovatelné kity, takže všechny tuhle ty scratchy a se v tom dá taky programovat. A mě hlavně v tom přijde úžasný, že se to dá kombinovat s reálnýma věcma. Takže oni jsou schopni udělat aplikaci na to, že udělají tady aplikaci, tady budou mít Little Bits, který mi bude houkat, když jsem dopil sklenici třeba. Jo, protože to můžu pospojovat a jsou tam různý vodivý, nevodivý komponenty. A od kolika let co děláte? Oni to chápou tohle z toho? Tam tuta konkrétně elektronická součástka, tak oni tam mají na všech od 8 let, ale jo. Když jsem konkrétně na ty videa, tak jsou tam i menší děti, my máme teďka kroužky, tam máme druháky a daj to, opravdu cvak, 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 odprototypovat jednoduchý obvod, který ti má nějaký vstup, který si šoupá, a to je schopen rozvíjet. Digitální nebo jako analogový obvod? Yes, je to analogový, máš tam určitý stupně, takže můžeš postupně rozvíjet. Do takového detailu oni nejdou. Tam máš, no, takže to je digitální, ale tváří se to jako analogový. Tlačítko, potenciometr, diody, jo. Motor a takovýhle komponenty, ze kterých to prototypuješ. Přesně, tak, řídit motor a plus se to dá programovat. Takže a tuto spojení s tím reálným světem mi dává naplnění té naší vize, že bychom chtěli učit děti reální produkty.
A navíc ještě úžasná věc, že to je anglická mluvící komunita, tak pokud chceme teda prezentovat a jít do toho světa, tak musíme i ty děti naučit, aby odprezentovali svoje projekty v angličtině. Hmm. A pokud se učí angličtinu, tak proč už to neaplikovat? Takže to je ta vize, můžeme nějaký videa zase pustit, to ukážeme, vzorový. A já bych chtěl teďka i s těma dětma opravdu se do té komunity dostat. S jedním projektem jsme se dostali do Síně slávy tam i v Lidobic, takže takhle to dělat. A teď pro mě Lidobic to spojení elektroniky, pro rychlého prototypování a vytváření reálných produktů, aby to mělo nějaký obal, takže jsem tam schopen spojit i kreativní děti, které nejsou úplně zase tak technicky nadaný, ale začnou tam kreslit nějaký postavičky, které rozhýbáme třeba a takové věci. A kolik to stojí ten Little Bit? Je to drahý, je to, nebo na naše poměry, stojí to stejně jako Lego robot, takovýhle, taková je kódový kit, jeden tak stojí nějakých 9,5 tisíce nebo něco, s tím, že teda my jsme to vlastně sem přitáhli a to se to tady nějak v Evropě nedalo mi koupit rozumně, tak jsem se s nima přímo spojil. Oni říkali, fajn, my vám to prodáme a tu ty vzdělávací lidi, co se do toho chtějí zapojit, ty máme hrozně rádi, musíte to objednat za 5 000. Jak jsem objednal za 5 000, máme to plnou štici. 5 000 dolarů, přesně tak. Plus nějaký zase celo do toho, takže docela nemůžu v tom chodit, tak jsem všechno poplatil. Teď máme spoustu krabic a na ty kroužky se to nějakým způsobem aplikuje. Zase jednáme i s těma firmama, aby se to dostalo do škol. Myslím si, že když se to dostane do škol, tak to je ten dobrý typ. A nemusí to být Lidobic, může to být i jaký program. A mi přijde tuto, že to je odstrneš trošku i od těch tabletů, kde u toho tabletu vidím jakou opravdu tu závislost, kterou furt se s tím nemůžu úplně psychicky smířit, jo? Že to drží furt v ruce a sedí jenom takhle u toho. Jo? Jasně, což mi přijde divný, tady se víc tvoří a něco se spojuje trošku. Jo, to ty říkal, že se to pak dá spojit i s tou aplikací, ne? Taky no, přesně, nějak... jo, můžou to ovládat i s autíčku si postaví na Bluetooth a ovládají ho. Nebo i s tím Minecraftem. Jako musím potvrdit tvoji zkušenost, že vlastně jakoby paradoxně se zdá, že mezi těma batolatama nebo předškolákama a mezi potom těma 8, 9, 10 letýma dětma, který už jako zvládnou tu větší logiku v tom programování, tak jakoby skoro to vypadá jako když nic není. Protože ty jednoduché hry, na kterých si učil logiku, tak to už jim nestačí samozřejmě těm 5-6 letákům. Zároveň to propojení s tím hardwarem, to oni zase ještě nezvládnou, to je pro ně moc. A tam je takový gap a ještě to je zajímavý, to nevím, jako jestli máte stejnou zkušenost nebo jestli je to jenom u nás, ale dokud byly ty děti úplně maličký, dokud to fakt byly batolata, tak jim angličtina vůbec nevadila. Mm. Jako bylo jim úplně jedno, že ta hra na ně mluví anglicky, nebo to video na tom YouTube, nebo prostě cokoliv, že to na ně mluví anglicky. Jak stárnou, tak jim to víc a víc vadí. Až teprve zase jako po té škole, když v té třetí třídě jako začne tu angličtinu trošku chápat už jako takovým tím dospělejším způsobem, tak ten odpor vůči té angličtině se zase snižuje. Ale v tom mezidobí prostě, tati to mi nepouští, to nemluví anglicky, já to chci česky. Kdy bylo jedno, to vždycky chvilku koukali na jeden film, pak to bylo v japonštině a bylo mi to úplně jedno, prostě koukali na to. No dobře, no, já jsem chtěl říct, že kromě těch Little Bits, o kterých já jsem teda do předchozího dílu taky nic neslyšel, tak existuje něco, co se jmenuje Ozoboti, jsou to takový pingpongáče na kolečkách, má to barevné diody, skvěle to bliká, umí to nějaký, oni tomu říkají cool moves, jako perfektní pohyby, a dá se to programovat fixou na papíře, což je skvělá věc, protože na to nepotřebujete žádný tablet, nepotřebujete na to žádný počítač, i když i přes tablet nebo přes počítač se to dá naprogramovat. No a v podstatě on, když je v tom základním režimu, tak když ho položíte na černě nebo kontrastně namalovanou čáru na bílém papíře, tak on po té čáře jede a když mu chcete říct, aby něco udělal, tak mu na tu čáru namalujete barevné značky. Normálně červenou, modrou, zelenou fixou, ve stejné tloušce jako ty čáry. A jsou tam povely, jako na příští křižovatce zahni doprava třeba. Když dojede na nějaký rozcestí, kde se ta čára jako rozděluje, tak když nedostal předtím žádný pokyn, tak on se nějak náhodně rozhodne, jestli pojede doleva nebo doprava nebo rovně, prostě tam pojede. Ale vy mu můžete říct prostě tou značkou jako zahni doleva. Tak on pojede po té čáře a když bude mít kam zahnout doleva, tak zahne doleva. Nebo se mu dá říct otoč se, jeď zpátky, nebo se mu dá říct jeď pomalejc, jeď rychlejc, udělej nějaký cool pohyb, jako
Nejin. Tam se dá i měnit barvy těch diod, ne? No, přesně tak. Taky můžete říct, jako, ať svítíš kteroukoliv, tak začni svítit zelenou. A ty jsi říkal, že jsi to měl doma. Já jsem to měl na chvíli učený. Od kolika let máš děti? Který Hele, naše 4 leta z toho byla úplně nadšená. Tam je jediný problém, že já teď byl den otevřených dveří, nebo spíš noc, taková vědecká ona z Pardubicích na univerzitě, tam to měli taky. A jenom jsem pozoroval na svých dětskách, že oni ze začátku nepochopili, ty čáry musely být dostatečně tlustý, museli to fakt udělat jako souvislý, jo, má to takový jako konstrukt, který musí dodržet, takže si myslím, jako ten začátek může být trošku složitější. Po pár hodinách i ta 4letá holčička jako naprosto pochopila, jakým způsobem on jí poslouchá. Mm-hmm. A je pravda, že to je chybový, každá samostatná jednotka, on prostě někdy neudělá to, co by měl a není zjevný proč. Jo. Ale i ona se jako velice rychle naučila, že když se jí někde zastaví, tak to je s největší pravděpodobností, protože tu čáru namalovala moc tenkou nebo nějak jako špatně klikatou nebo něco. A kolik ten ozobot stojí? Hele, je to docela drahý, stojí to nějaký jednotky tisíc, ten nejvychytanější model stojí asi 3 nebo něco přes 3. Ten nejlevnější stojí něco pod 2000. Jako úplně levná sranda to není, na druhou stranu za pár tisícovek se s tím dá udělat jako zaujmout ty nejmenší tím, že jim opravdu prostě čmáráš cestu, že mu namaluješ cestu skrz bludiště, nebo se dají skládat, dělat takový jako jednoduchý hry typu Sokoban. No. Ten robot má nějakou sílu, takže třeba kostku lega před sebou bez problémů utlačí, takže když mu dáte jako, když mu namalujete bludiště nebo nějakou prostě trasu, a necháte některý políčka nevyplněný pro ty děti a dáte mu tam kostku lega a úkol je jako dostrkat tu kostku lega z nějakého místa do nějakého místa, necháte ty děti, aby si s tím dost dlouho hráli, tak oni na to spotřebují teda hrozně papírů, ale nakonec to dají, ne ty 4letý, jo, ale to 8letý dítě tím... Tisknout hotový ty, vy to jenom dobalová. A to se dá najít na webu, tyhle materiály. Je to opravdu jako dobrý, že to 4letý dítě si s tím vydrží několik hodin hrát. Ono se pak přepne do takového toho hracího režimu, kdy tomu ozobotovi jako staví z lega domečky a postýlky a staví a jenom mu namaluje tu dráhu, aby on zajel do toho domečku jako a tam se zastavil. Ale prostě jako je to docela dobrá hra. Já bych to doplnil možná, jsem byl teďka minulý víkend na konferenci Učitel IN, kde tam pan učitel z Tyršovo základní školy v Plzni, tak tam měl 2letý děti a ty s těma ozobotama tam ukazovali, co dělají. A já jsem to vždycky měl přesně taky jenom, že to je o tom malování čára, kde si v podstatě učit tu logiku, jestli má zatočit doleva nebo doprava. Ale oni tam ukázali jako neskutečný další množství využití toho. Ten ozobot jako takový se dá přímo programovat, že může fungovat autonomně, že jezdí sám třeba. A říkal tam, že dělají třeba takové akce, kdy dají synchronní jízdy těch robotů, že tančí jako v podstatě laničky, takže jako zase v tom aplikování formou Scratche nebo nějakého takového blokového, tak se s tím zase otvírá další úplně prostor pro ty starší děti třeba, jakým způsobem to využít. Ale možná už se nám trošku chýlí čas. Co by ještě určitě mělo zaznít? Jako jaký zajímavý nápady? Ale určitě by mělo zaznít, že existuje stavebnice, která se jmenuje M-Bot. M-Bot. To je nějaká čínská věc. Ale je to vymyšlený chytře, protože ty díly jednak se k tomu dá koupit nějaká sada prostě typů ultrazvukový senzor, který ti detekuje překážku před sebou, nějaký diody, který blikají, nějaký světlo citlivý čidlo, nějaká základní řídící jednotka, nějaký motorky k tomu a plus nějaký jako díly, ale spousta těch dílů je člověk nemusí kupovat a jsou ke stažení jako 3D modely pro tiskárny. Mm-hmm. Takže se k tomu, koupit 3D tiskárny. Takže se k tomu... Dobrý důvod, konečně! No, třeba spousta středních škol dneska jo, jako 3D tiskárny má, jako, jo? Takže vlastně když máš materiál a když máš ten model, tak si můžeš spoustu jako z dalších dílů natisknout. A je to stavebnice, která je ještě vymyšlená tak, aby byla rozměrově kompatibilní s Legem, s tím Technixem. Yeah. Takže ty můžeš jakoby kombinovat různý díly z toho Technixu s tímhle s tím. A to se programuje ve Scratchi, má to nějaký, normálně se to připojí přes USBčko do počítače, má to nějaký modul, kdy vy napíšete v tom Scratchi ten program, nahrajete ho do té řídící jednotky a ona pak s tím robotem jako funguje autonomně. Takže se s tím pořádají na těch školách. Třeba dneska jsem byl na workshopu na Keplerově gymnáziu, tady v Praze na Pohořelci, a tam paní Hanka Šandová s těma dětma dělá i sumo robotický. Že mají prostě udělaný takový ten velký kruh, tam mají namalovaný ty výchozí pozice a oni je pustí proti sobě, aby se jako přetlačovali a jeden se snaží. A kdo ho
naprogramuje toho druhého a kdo ho naprogramuje líp. Tak to už je jako pro středoškoláky tohle samozřejmě, ale i tohle se potom s tou stavebnicí, se kterou si můžou začít hrát už i ty 8-letý, 9-letý děti, potom dá dělat. No a pak je od Lega je ten Mindstorm, o tom Pavel mluvil. To je kolik? To je nějaký taky necelou desítku, no, ta stavebnice. Oni jsou home edice, která akorát tam chybí v podstatě gyro, ale je tam hodně moc věcí, které se dají využít. A to je úžasný, opravdu. Nakonec se ukazovalo, že největší challenge, my jsme třeba se účastnili nějaký robosoutěže s dětma, tak největší challenge je udělat tu konstrukci jako takovou. Jo. Takže opravdu si myslím, že tohle z toho LEGO Technics nebo veškerý LEGO, aby se naučili, jak co poskládat, aby se něco točilo a hýbalo, tak je taky super. Že to v té robotice je důležitý vlastně. Ale ty máš nějakou vizi s tím Enviasem, že bys třeba jako zapůjčil pro ty... Taky nad tím přemýšlím, že bych si měl půjčit. Ten hardware, že když by to někdo chtěl jako rozjet, tak to nejsou malý prachy tohle to jako pořídit, že jo? Pro třídu, pro 12 dětí. Tak v podstatě já tam to mám nějakým skalkovaný, když jsme dělali teďka kalkulace, tak je to nějakých 50 tisíc, co potřebuješ mít sady a plus nějaký školení k tomu. A to je vize taková, že asi jo, když by, chtěl bych to půjčit, jo. Samozřejmě. Musíme koukat ekonomicky, takže když tam bude lokace, aby se to využilo víckrát, ta sada, ještě ty lidi jsou pro mě daleko použitelnější třeba než ty LEGO roboti. Ty LEGO roboti jsou dlouhodobý projekty, což máš rozpracováno a teď tam řešíš tu konstrukci a nemůžeš to rozebrat zase a druhý to začne. A to lidobic je opravdu to, že střiháš, vystřiháš papíry, ty si necháváš, ale tuhle si odlepíš magnety, dáš to do krabice a končíš kurz. Jo. Takže i takhle do takového detailu mají ty guideline třeba vypracovaný. Jo, to jsou ty lidobic. To se dá. Taky šli, protože tam potřebuješ papír. Jo, přesně tak. Takže ta vize v tom je otázka kombinace toho všeho. Mentory, kde je ten zájem, aby byl nějakou lokaci spojit finance od firm a věřím tomu, že se to podaří to spojit. No a ještě asi by stálo za to říct, že existují ty různý jednodeskové projekty, že Arduino a to už je potom... No já jsem si to taky myslel, že to už je potom, jako pro ty hodně velký děti nebo pro dospělí. Ale dneska na tom workshopu jsem viděl, že opravdu jako 12-letý děti jsou schopné na tom Arduinu ve spojení s nějakým nepájivým polem a s nějakým zapojením. Jsou schopné jako s návodem samozřejmě, ale jsou schopné udělat jako neuvěřitelné věci. To byl právě na tom učitel INT z té teršo základky, tak tam třetí, kolik tomu je let? 9, 10. Tak ten tam koukal na ty moje lidobice, jak se mi tam takhle hýbe servo na stranu na stranu. A říkal, já mám tam taky servo z toho embota, ty tam měli taky emboty, kus vedle toho Arduino, tak přišel za chvilku, měl Arduino napíchaný drátky ze serva z embota a říkal, hej, už mi to taky funguje. Arduino mám programoval, takže to je ten ty. Já jsem třeba dneska viděl holku, která udělala to, že si propojila toho embota s tím Arduinem přes to nepájivý pole. A protože na tom embotovi měla kromě těch, to byl jako dvoukolovej robot, jako něco jako takovej ten to vozítko, jak se to jmenuje, Segway, jo. Že měla jenom dvě kola prostě. A ona na něm měla nějaký mikroakcelerometr a z toho mikroakcelerometru vyčítala průběžně jako signál a tím Arduinem ho udržovala ve svislý pozici. On prostě balancoval. Stál na místě a ona mu třeba říkala, teď se otoč, jako že jedno kolo nechal stát a otočil se o 90 stupňů. Kolik to bylo? Tyjo, to byla holka... 30. Kvarta, tak to je jakoby... Osmá třída, no, tak 13, 14. Programovalo to v čem? Ve Scratchi. Mm-hmm. To teda fakt jako nahraje do Arduino a jde. Já jsem myslel, že se tam jako programuje v nějakým Já jsem koukal, šíleným... jakože třeba k Arduino existuje jako velké množství těch komponent, takže se to dá koupit jako i na Deal Extreme jako v Číně a poměrně levně, třeba za 2-3 tisíce. Obrovská hromada jak věcí. A teda 2-12 to mi přijde. Přemýšlím, škoda, že tyhle věci nebyly, když jsme byli malí, co? To si taky říkám, ale otázka, jak by to vypadalo, taky bychom možná seděli u toho YouTube a čumili na to. Takže na toho YouTubera. No, ale tuhle jsem to opravdu naprogramoval v tom Arduino studiu, že tam opravdu napsal kód. A on takhle, on to nepsal, že on si tam stáhnul nějakou knihovnu, viděl kam šánou, tam mu pan učitel poradil
stáhnul si to, upravil tam někde jeden parametr, na kterém pinu to má napíchnutý a fungovalo mu to. No, protože ono pro to server musí vlastně generovat ty signály, že ono podle toho jakou... Měl to tam 4 řádky kódu, ani jsem... No, možná tam jenom konfiguroval jo. PVM plus šířkovou modulaci. Tak to už je to, co já tím dětem věřím a motivuje v tom, aby to dělali. No, vlastně, že to servo, tam se posílají impulzy a podle jejich délky to servo se naklání. Protože to, to se používalo v těch vysílačkách, kde oni trvale posílali ten signál a podle toho, jaká byla dílka, tak vlastně to servo se naklánilo. A jak mám doma asi 10. Takže já jsem měl období, jako teda už mi nebylo 18, že bylo mnohem víc, když jsem jako chtěl programovat robůtky. Jenomže tehdy jako koupit ovladač pro motor, to jako nebylo, nebo to bylo hrozně drahý. A já a tehdy jako, takže jsem tak víc jako řešil, že jsem dělal vlastní obvody, jsem to vypaloval, leptal jako a navrhoval. A to vždycky byl hrozný problém, protože přesně takový jako zapomněl jsem kondenzátor, který tam něco dělal, takže to v každou chvíli nefungovalo. A dneska je to jako super, že to hrozně jednoduchý, jako. Mnohem jednodušší. Hele, tak já možná už, abychom to nějak ke konci směřovali. Já si myslím, že je úplně super, protože v těchto těch dvou dílech jsme měli jednak NVIDIA, ten pokrývá ty nadšence, který povedou kroužky, který to vezmou jako i partizánsky z téhle strany. Vy se staráte o to, a pak jakoby ty učitelé nějakým způsobem edukovat, aby to dělali i tou oficiální cestou. Učitele a rodiče. Učitele a rodiče, takže se to úplně krásně jako propojilo, tyhle dva směry. Takže určitě na závěrečných titulkách, nebo určitě pod náma teď to svítí, kontakty na vás. Pokud by třeba učitelé teda chtěli na školách, tak můžou v podstatě kontaktovat asi kontakt přes Prim. Prim, přesně tak. A ten web je, myslím, imyšlení.cz, imyšlení.cz. Super. A ono tam zatím nic není, ale v průběhu toho projektu se předpokládá, že tam všechny ty věci budou dřívejí. A nadšenci spíš z privátní sféry, který chtějí jako se věnovat svým dětem a i cizím tělem, tak dětem, tak, tak na NVIDIAS. Tak jo, pánové, díky moc za rozhovor. Já děkuju za pozvání. Ahoj. Ahoj. Ahoj.